Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítala u dalšího videa. Začneme otázkou. Už jste si někdy říkali, odkud se bere vaše hmotnost a což je to svítící číslo na váze vlastně znamená? Zkusím vám na to odpovědět. Lidské tělo se skládá z obrovského množství malých částeček, buněk. Ty jsou složeny z molekul, ty z atomů a atomy zase z elektronů, protonů a neutronů. A protony i neutrony se dále skládají z částic zvaných kvarky. Dohromady, tedy hmotnosti našeho těla rovná se součtu hmotnosti všech kvarků a elektronů. Ale kde získávají hmotnost tyto částice a k čemu jim vlastně slouží? Nejprve malá odbočka. Toto je foton. Cestuje vesmírem nejvyšší možnou rychlostí. Rychlostí světla, což je téměř 300 000 km za jedinou sekundu. A také jako jediná částice ve vesmíru nemá žádnou hmotnost. A to spolu souvisí. Logicky. Čím těžší těleso je, tím náročnější je urychlit ho k rychlosti světla. Stejně tak musíte vyvinout daleko větší sílu k rozpohybování velryby, než k rychlému odpálení pingpongového míčku. Takže víme, že foton, který má hmotnost nulovou, si může cestovat rychlostí světla, jak se mu zachce a nic mu v tom nebrání. Co ale zpomaluje všechny ty těžké částice? Britský fyzik Peter Higgs v polovině 20. století přišel na to, že se po celém vesmíru rozkládá neviditelné pole, později nazváno Higgsovo pole, které to zpomalování hmotných částic způsobuje. Představte si to jako sklenici medu. Med všechny předměty uvnitř sklenice zpomaluje a nedovoluje jim pohybovat se tak rychle, jak by chtěli. V našem případě rychlostí světla. Foton projde Higgsovým polem jako nůž máslem, nebo analogicky jako malý, lehký předmět medem a není vůbec zpomalován. Takže abychom to sformulovali nějak odborně. Každá částice interaguje s Higgsovým polem více či méně a tak má každá jinou hmotnost. Tím jsme si zodpověděli jednu otázku, ale máme tu problém. Když sečteme hmotnosti všech kvarků a elektronů v našem těle, měli bychom dospět k naší celkové hmotnosti. Ve skutečnosti ale nedostaneme ani polovinu. Odkud tedy pochází většina naší hmotnosti, když ne z částic? Odpověď se nachází v kompletním složení protonů a neutronů. Něco totiž musí držet jednotlivé kvarky pohromadě, jinak by se z nich žádné protony ani neutrony neformovaly. A to něco je energie zvaná gluonové pole. Ale jak může energie zvyšovat naši hmotnost? Co pak ji můžeme vážit? Tuto rovnici formuloval Albert Einstein ve speciální teorii relativity. Je to jedna z nejznámějších rovnic na světě. Zná ji snad každý. Málo kdo ale ví, proč je tak důležitá. Pochopení každé rovnice je potřeba si ujasnit, co znamenají jednotlivé písmena. Velké E značí energii, malé m hmotnost a C je konstanta. Rychlost světla ve váku. Jde tedy o převodní vztah mezi hmotou a energií. Například uvnitř našeho slunce se část hmotnosti vodíku při srážce přeměňuje na energii vyzařovanou ve formě fotonu. Slunce kvůli tomu ztratí asi 5 miliard kilogramů své hmotnosti. Každou vteřinu. Tento vztah samozřejmě funguje i obráceně, takže když na jedné straně necháme jen m, můžeme vypočítat hmotnost každého protonu a neutronu. Je to ta energie, která je drží pohromadě, zmiňované gluonové pole, děleno rychlostí světla na druhou. Rychlost světla je 300 000 km za sekundu, takže rychlost světla na druhou je opravdu hodně. A když dělíte cokoliv lomeno opravdu hodně, vyjde vám to opravdu málo. Na druhou stranu, průměrné lidské tělo se skládá z kvadriliardy atomů a v každém z nich je několik protonů a obvykle i stejný počet neutronů. Takže když vynásobíme hmotnost gluonového pole v každém z protonů a neutronů jejich počtem v celém lidském těle, získáme tu chybějící většinu v tělesné hmotnosti. Možná jste už někdy slyšeli pojem Higgsův boson nebo Higgsova částice. Právě nálezem této částice se potvrdila ta hypotéza o existenci Higgsova pole. Jak a kde se taková částice najde, ptáte se? Pravděpodobně jste už slyšeli o urychlovači částic CERNu.
Jeho hlavním úkolem bylo nalézt právě Higgsovu částici, jejíž existence byla předpovězena už dlouhou dobu, ale zatím nebyla dokazatelně potvrzena. Jak se dá ale taková částice detekovat? Podle teorie kvantového pole je každá částice excitací vlastního pole, které se rozkládá po celém vesmíru. Elektron je excitací elektronového pole a i Higgsův boson je zase excitací Higgsova pole. Této excitaci dojde, pokud dodáme poli dostatečné množství energie. A právě to dělali vědci v CERNu. Urychlovali částice na rychlosti blízké rychlosti světla a přinutilo je srazit se. Tím se uvolnilo množství energie dostatečné pro tuto excitaci. A jednoho krásného dne roku 2012 byl oznámen nález této nové částice. Peter Higgs dostal Nobelovu cenu za fyziku a může žít šťastně až do smrti. Takže doufám, že se vám tohle trochu netradiční video líbilo. Pokud byste chtěli více videí o fyzikálních tématech, tak nám napište do komentářů a dejte palec nahoru. Já se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy příště u nějakého dalšího videa. Zatím čau čau!